ono fakt? Fakt bylo. No to jsem si za to pochopila. Taky jsem si za to žil, byla 20 a bylo to 50. Podívej se, není tam náhodou Karel? No tam na vrchu. Tam na vrchu. Tam na ten balkon. Ne, tak mu to nech jenom, má tam se dovolit. Thank you.
jak se dostat do i sednul si tady na lavičku a seděl a byl moc, moc smutný, protože se ztratil.